Ahoj všem, za 2 týdny jedu do západní Papuji přes celou planetu za domorodci a tak jsem si říkal, že nastal dobrý čas na to, abychom natočili video o tom, jak cestovat, protože občas se mě na to ptáte, ale upřímně řečeno, já jsem se tomuhle tématu strašně dlouho vyhýbal, protože zkrátka nejsem žádný velký cestovatel a nemám žádné tajné tipy a triky, jak se za korunu 50 dostat na Nový Zéland a podobně. Navíc moje cestování je dost specifické, kde vlastně mě nezajímají města, památky a tyhle věci, ale čistě ta příroda. Pokud možno panenská příroda. Jsem rád, když kolem mě v dané lokaci jsou celkem 2 lidi, a to jsem já a manželka vlastně. A miluju prostě focení, samozřejmě. Jo. Ne proto, abych ty fotky potom postoval někde na sociálních sítích, ale protože ty fotky vytváří jakýsi můj deníček. Jo, až budeme starší s manželkou, tak prostě rádi se na to budeme koukat a prostě budeme vzpomínat. Takže to focení mě obzvlášť baví právě, když cestuju. A je to pro mě důležitá věc, takže při tom plánování se tomu snažím částečně přizpůsobit i to focení, jo, abych na východ byl tamhle, na západ byl zase tamhle a tak dále. A je mi jasné, že tenhle způsob cestování, dynamický, aktivní způsob cestování, který vlastně nejedná se o budget cestování, nejedná se ani o drahé cestování, zkrátka něco to stojí, tak to nemusí sednout úplně každému, ale jelikož za ty 2 týdny jedem do té Papuji, tak jsem si říkal, že asi nastal vhodný čas o tom, abychom si řekli teda, jak vlastně v myšlenkách postupuji a jak plánuji ty dovolené a jak to přizpůsobuji i tomu focení. Takže pojďme na to. Každé dovolené samozřejmě předchází nějaký rozsáhlý brainstorming. Jo. Potřebuji získat rychle informace, kolik zhruba co v dané lokalitě stojí, jestli si to zkrátka můžu dovolit, jestli za tu dobu, co tam budu trávit, uvidím to, co chci vidět, jo, a jestli vůbec v tom období, kdy tam budu, to mohu vidět, jestli je to tam relativně bezpečné, jo, jestli zrovna tam nezuří občanská válka třeba, jo, a nehrozí mi prostě sekera v hlavě, jestli potřebuju pas, vízum, nějaké očkování a tak dále. Až potom, co tyhle vlastně všechny informace poskládám, tak začnu detailně zpracovávat nějaký itinerář, jo, den po dní, aby to dávalo smysl samozřejmě, jo, abych co nejméně strávil času přesouvání z místa A do bodu B, abych zase zbytečně extra moc nespěchal, abych tam měl i nějakou rezervu. Jo, takže než přijdu k tomuhle detailnímu itineráři, tak potřebuji mít k dispozici všechny ty základní informace. No a v případě téhle dovolené já jsem měl vlastně termín dopředu daný, a to březen, jo, a to z rodinných důvodů. Takže jsem sondoval, kam za exotikou by bylo vhodné v tom březnu jet. Jo. A zjistil jsem poměrně záhy, že březen samozřejmě není úplně skvělý termín pro různé destinace, kam jsem se chtěl podívat. Ale naštěstí na světě existují různé destinace, které vlastně nejsou jakoby sezónní, jo? Takže je de facto jedno, jestli tam pojedete na jaře, v létě, v zimě nebo na podzim, ať už je to třeba Madeira, Kanárské ostrovy, anebo právě oblast Indonésie, která se říká Raja Ampat, jo? Což je vlastně souostroví skládající se asi plus minus 1500 ostrůvků, které se nachází západně od toho hlavního ostrova Papua. Jo? Takže je to vlastně jakási kombinace Malediv a té pravé Papuji. Jo? Takže extrémně bohatá fauna a flora v té destinaci a samozřejmě i kultura. Takže teďka si můžeme nasadit konečně moudrý cestovatelský klobouk a přesuňme se na Google. Jo? Konkrétně do Google Map, kdy tedy už teďka víme, že pojedeme do Indonésie, k Papuji, do oblasti Raja Ampat, takže z Čech poletíme až sem někam a takhle si najdeme tu oblast, jo? Dáme Raja Ampat, já na to kliknu, tak, jo, a jsme tady a tato oblast, ty ostrůvky, vlastně všechno to spadá pod Raja Ampat. Tak a teď už víme sice tu oblast, kam se chceme dostat, ale potřebujeme najít nějaký bod výchozí, kam vlastně doletět tím letadlem, od kterého se potom můžeme dále odpíchnout. Jo. A proto použijeme strýčka Google a já už jsem to samozřejmě dávno udělal, takže vím, že mým výchozím bodem je tady to město Sorong. Sem je třeba se tím letadlem dostat, sem je třeba doletět. Jo? A odtud se potom můžu odpíchnout na ty ostrůvky do té oblasti Raja Ampat.
Ano, takže teďka začíná vlastně jakási fáze vyhledávání letenek toho spoje leteckého do toho města Sorong. A já doporučuji český vyhledávač letenek kiwi.com. Dříve jsem používal jiné, jako je Skyscanner a tak dále, ale tento český vyhledávač má tu výhodu, že často najde více těch spojů než ty jiné vyhledávače. Jo. Občas se mi dokonce stávalo, že ten Skyscanner a tak dále nenašel žádné letecké spojení, kdežto Kiwi mi vždycky něco našlo. Jo. Takže od jisté doby vždycky používám tenhle vyhledávač. Zároveň je prostě rychlý a snadný pro používání, takže používám vlastně už jenom Kiwi. Jo. Takže letíme z Prahy, kam máme město Sorong, tady to necháme, ty termíny dáme hledat a klasicky nám to najde ty spoje, kde se to můžeme různě filtrovat, případně dle potřeby. Tady ještě bych řekl, že vždycky je třeba se u těch letenek dát pozor na odbavená zavazadla, protože často to stojí obrovský prachy. Prostě, jo, to odbavené zavazadlo, jo, a to tisíce korun prostě, jo, takže zvažte, jestli vůbec potřebujete nějaké to zavazadlo odbavit a pokud ano, tak jestli jedno nestačí třeba, jo. A třeba v našem případě v drtivé většině případů stačí jedno odbavené zavazadlo a někdy si to dokonce lajznem i bez něj, jo, bez toho odbaveného zavazadla. A další tip bych řekl, že jakmile si tady najdete přes to kiwi.com nějaký ten spoj, tak pokud chcete ušetřit nějaké peníze, tak za A, ty letenky rezervujte vždycky 2 až 3 měsíce třeba před tou dovolenou, pokud možno, jo, protože ta cena bývá z mé zkušenosti nejvýhodnější, jo, nějaké ty 2-3 měsíce před odletem. Čím víc se blížíte k tomu datu odletu, tím bývají ty letenky dražší, jo, z mé zkušenosti. A za druhé, ještě bych tomu dodal, že jakmile si tady najdete nějaký ten spoj do té lokace, kam chcete cestovat, tak můžete ušetřit pár tisíc korun tím, že ty letenky si koupíte od těch prodejců zvlášť, jo, a ne přes ten portál vyhledávací. Jo. Třeba v tomhle případě my jsme to tak udělali a ušetřili jsme pár tisíc korun. Jo. Jak vidíte, ta cena za tu letenku je tu obrovská, nikdy jsem neplatil tolik peněz v podstatě za letenku a to mi teďka našlo ještě ty nejlevnější, že jo, protože jsem tam nechal termín jakýkoliv. Je to zhruba 30 000 korun, co platíme, ale u tohohle se možná ještě pozastavme, často je to pro většinu lidí nějaký velký strašák, jo, ta cena té letenky. A v tomhle případě skutečně, jo, 30 000 je prostě moc, ale jedná se totiž o líbánky. Jsou oblasti, jako je právě třeba ta Indonésie, kde se dá žít extrémně levně, pokud chcete, jo, a to za pár stovek prostě na den. Co se týká toho, kde při cestování vlastně nejvíce šetřit, tak za mě je to rozhodně ubytování a strava, jo, protože pokud chcete aktivní dynamickou dovolenou, tak to ubytování stejně slouží prakticky pouze k jedinému účelu, a to k tomu, abyste měli kde přespat. Takže nepotřebujete na pokoji výřivku ani zlaté prkínko. Na druhou stranu nechcete, abyste spali se 6 vlkodlaky a netekla vám voda, takže je dobré vybírat to ubytování dle nějakého solidního hodnocení, řekněme 7-8 z 10 a přečíst si vždycky aspoň pár recenzí, jo, jestli se tam neskrývá nějaký zapeklitý fail, jo, v kontextu toho ubytování. My takhle v Norsku naposledy třeba měli vlastně pokoj pro 2 za 800 korun na noc, jo, na úplně nádherném místě, což bylo parádní a nemůžu si to vynachválit zkrátka, jo. Samozřejmě byla tam negativum, že jsme měli sdílené koupelny a kuchyňku, ale vůbec nám to nevadilo. No a co se týká té stravy, tak zase, jo, pokud pojedete třeba do Thajska, tak kde bude všecko za pár korun, tak to vůbec nemusíme řešit, ale pokud to bude nějaká dražší destinace, tak to dokáže neuvěřitelně lézt do peněz, jo, a navíc vám to může kazit harmonogram samozřejmě výletů, jo, prostě když budete vyhledávat furt nějaké restaurace, takže za mě rozhodně restaurace vyhýbám se jim vždycky obloukem, jenom když se to nějak opravdu záhadně hodí, tak do ní zajdem, ale jinak mi prostě stačí sámoška, jo. A teďka třeba, když u nás jdeme do sámošky, samozřejmě v Čechách, tak kolikrát to není zrovna úplně super věc, ale když třeba se dám za příklad to Norsko, jo, tak tam prostě i v té největší zadnici světa najdete super moderní sámošku, kde prostě je výborná pekárna, kde koupíte za 100 burger, jo, který chutná lépe jak u nás z restaurace, takže vůbec vás ani nenapadne jít, jo, do nějaké skutečné restaurace, protože to nepotřebujete a pochutnáte si nádherně i tak, takže ubytování a strava. A pokud můžete, tak nejezděte v hlavní sezóně do daných destinací, protože se všude bude pohybovat prostě spousta turistů, bude ruch,
služby veškeré budou výrazně dražší, jo, takže si to pravděpodobně méně užijete tu dovču, takže lepší je jezdit někdy na přelomu těch sezon, kdy vlastně se kloubí ty výhody obojího, anebo jet třeba vyzkoušet nějaký úplně jiný čas v dané destinaci, jo. Což může skýtat nevídané výhody, jo, o kterých třeba v tuhle chvíli netušíte, jo. Primitivní příklad, třeba všichni jezdí do Dolomit v létě, tak zkuste třeba na podzim do Dolomit, jo, kdy to tam bude zbarvené do oranžova, takže ta příroda bude krásnější, bude tam klid, jo, sice třeba nebudou fungovat už nějaké vysokohorské chaty, ale i tak se to dá zařídit krásně, jo, ta dovolená. A jsou samozřejmě destinace, kdy naopak ta hlavní sezona typická, což je léto, řekněme, tak kam naopak třeba, když budete chtít vidět papuchálky, jo, na Faerských ostrovech, tak prostě musíte jet v létě, jo, protože jsou tam v létě papuchálci, ty obrovské kolonie. Nebo když budete chtít zažít půlnoční slunce, jo, v Norsku, tak zkrátka taky pravděpodobně pojedete v létě, jo, protože zkrátka půlnoční slunce jenom někdy, já nevím, duben až srpen, jo, panuje. Kdo neví, půlnoční slunce, kdy nezapadá vlastně slunce pod horizont, takže neustále světlo, krásné červánky. A nedoporučuji jezdit cestovkami, jo, v drtivé většině případů, protože zkrátka je to výrazně dražší varianta a je to až několik desítek tisíc na osobu navíc, jo. Díky té cestovce, když jedete nějakou exotičtější dovolenou, samozřejmě, nemyslím, když jedete do rezortu, do Egypta, to naopak, ta cestovka může být dobrá volba a je to varianta, která je prostě výrazně méně svobodná, jo, takže je nějakým způsobem svazující, takže cestovky nebrat. Takže nenechte se odradit cenou letenky. Takže když už máme oblast, kam chceme letenku, do toho výchozího bodu v té oblasti, kam chceme putovat, tak další věc, na kterou je třeba přemýšlet, je, jak se tam budeme pohybovat potom, jo. V mém případě, když překliknu zpátky do těch map, tak tady neexistují, jo, žádné silnice a tak dále, jo, takže ani prostě nedá se tam pohybovat jinak než po svých, po nohách nebo loďkou, jo. A basta, jo. Samozřejmě ještě, abych se sem dostal, abych různě putoval po těch ostrovcích, tak potřebuji z toho městečka Sorong dále odjet lodí, jo, do nějakého výchozího bodu tady a potom se tady postupně budu přesouvat loďkami, ale to teďka opomeníme, to je můj složitý případ, ale v klasickém případě, když takhle sem přiletíte, tak prostě já doporučuji si v 99% případů půjčit auto, jo. To jest nepoužívat hromadnou dopravu a nechodit prostě po svých, jo. Samozřejmě pokud jste třeba studenti a máte spoustu času nebo někam chcete letět na 3 měsíce, jo, tak můžete klidně tam stopovat, chodit po svých, používat městskou hromadnou dopravu. Proč ne, ale pokud to vedete způsobem, že jedete někam na 2 plus minus na 2 týdny, tak rozhodně doporučuji to auto, je to absolutní nezbytnost prostě, jo? Strašně to zvyšuje efektivitu toho cestování, protože toho stihnete navštívit mnohem více a budete tam včas na těch místech, kde chcete třeba fotit a tak dále, jo? Třeba východ, západ slunce, prostě auto je super nezbytné, zároveň to zvyšuje nějakým způsobem bezpečnost, bych řekl, a tak dále. Jo? Takže stejně jako ty letenky, rezervujte 2-3 měsíce dopředu, rezervujte i to auto, jo? Takže já teďka, když překliknu na rentalcars.com, to je takový můj zase, a nejenom můj oblíbený vyhledávač pro rezervace aut, jo, tak zadáme sem třeba Cape Town, což kapské město v Jižní Africe, kde jsme byli, tak, jo. Takže stejně v podstatě jako u těch letenek, jo, tady zadáte nějaké datum, město, dáte hledej a prostě vám to najde od všech těch půjčoven aut, jo, jako je Hertz, Sixt, okéčka a budete mít na výběr. Mám to tady dané, koukám ve vyhledávači defaultně na 3 noci, takže tady v tomhle případě je nejlevnější, je to seřazené určitě, ale není to seřazené podle ceny. No to je jedno, takže v tomhle případě třeba zhruba 750 Kč na den stojí to auto. Jako u těch letenek, vpravo si to tady můžete filtrovat, jestli chcete 4kolku, jestli chcete třeba automatickou převodovku, jo. A dáte si zobrazit nabídku, takhle jednoduše si zarezervujte
dopředu to auto. Je to stejně důležité jako ta letenka, to dopředu udělat, protože často ty auta nejsou prostě, jo. Strašně snadno se vám stane, že někam doletíte a prostě všechny auta budou vypůjčované, respektive zbyde tam nějaké speciální auto, nějaké Lamborghini nebo něco za 50 000 korun na den a to rozhodně asi většina z vás nechce. Jo, takže pokud chcete opravdu lacině to auto, tak rezervujte to dopředu, protože většinou to jde zrušit bezplatně. Tady by to mohlo být napsáno, ano, bezplatné zrušení do 48 hodin. Jo. Takže si s tím vůbec nelámte hlavu a kdyby se něco stalo, tak to prostě bezplatně můžete zrušit. Jo. U těch aut, co bych řekl, tak je třeba mít kreditku, ve většině případů, jo, a ne debetní kartu. Prostě spousta těch půjčoven vás pošle k šipku, když máte jenom debetní kartu a ne kreditku, protože prostě to je nějakým způsobem pro ně důvěryhodnější a bude třeba skládat pravděpodobně depozit, jo, nějaký za to auto, což může být několik set eur, ale zhruba do 3 týdnů, řekněme, vám to vrátí, je to jakási záloha, kdyby se něco stalo s tím autem, jo. A pojištění vždycky bývá nějaké základní v ceně, samozřejmě můžete si zařídit lepší pojištění, ale pokud vím, tak v našem případě my jsme vždycky použili jenom to základní pojištění, co je v ceně. A vždycky je nějaká spoluúčast, tady to taky může být někde napsáno, ano, jo, že pokud by se, já nevím, někdo by ukradl to auto nebo se stalo něco nějaké velký špatný, tak tohle je nějaká maximální částka, kterou vám můžou prostě strhnout. Jo. A ještě bych dodal, že my si vždycky půjčujeme to auto přímo na letišti, protože přímo na těch letištích bývají autopůjčovny, aby to prostě bylo jednodušší, protože čím je celý ten proces jednodušší, tím je to za mě lepší, ale nemusí to být cenově výhodnější. Jo. Někdy můžete najít autopůjčovnu pár kilometrů opodál a půjčení toho auta může být i o desítky procent levnější. Jo. Takže někdy to stojí za sondování, zároveň musíte mít mezinárodní řidičský průkaz samozřejmě, pokud budete se pohybovat mimo EU, a taky bych si dal pozor na palivovou politiku, jo, což znamená, že klasicky to bývá, říká se tomu full, pokud se nemýlím, že si půjčíte to auto, kdy bude plná ta palivová nádrž a musíte to auto zároveň vrátit s plnou nádrží. Jo. Pokud to neuděláte, nikdo vám hlavu neutrhne, ale bude tam určitě, strhnou vám nějaké peníze navíc, jinými slovy, jo. Než kdybyste sami zkrátka načerpali to palivo a vrátili jim to s plnou tou palivovou nádrží. Takže víme, kam chceme letět, máme letenku, máme zarezervované to auto a zbývá vlastně ubytování. Jo, a klasicky já to dělám tak, že napřed provedu nějaký průzkum, který teďka už se dostáváme trošku více vlastně do toho detailu, bych řekl, jo, kdy vlastně já začínám vytvářet nějaký itinerář, googlím a hledám místa, která chci navštívit, která mě zajímají, která jsou krásná i z nějakého fotografického hlediska, kde prostě se budu cítit zároveň dobře, jo, když tam někde přespím. A takže googlím, to mi zabere někdy prostě několik hodin, sepíšu si to, já vám ukážu tady mám vlastně takový jednoduchý počáteční itinerář pro to Raja Ampat s poznámkami, jo, kdy vlastně mám tady kolik? 5 nějakých štací, řekněme, 5 nějakých lokalit, kde se chci zdržovat, kde chci pár dní vždycky zůstat. Jo, je tady Pianimo, to je číslo 1, to je jeden ostrov, tohle je druhý ostrov, Rufus Island, třetí, Cape Cry, jo, a tak dále. A tam vlastně já jsem hledal to ubytování, jo, takže prakticky jsem to dělal tak, že skočíme sem zpátky do toho Google a teďka schválně si to pamatuju. Tak, tady ten ostrůvek, tady budu začínat vlastně prakticky. Tak, jo, věděl jsem, že se chci pohybovat tady, já to přepnu do satelitní mapy. Tak, jo, protože tady jsou nádherné vyhlídky a když na to kliknu, jo, tady je to prostě epic všude. Tak a tady přes ty Google mapy vidíte, že mi to rovnou ukazuje, kde se nachází nějaké ubytování. Jo. Takže tímhle způsobem já jsem si v tomhle případě a de facto v každém případě si takhle hledám ubytování, jo, protože si prostě snažím se najít to ideální ubytování, co nejvíce poblíž nějakého místa, které mě opravdu zajímá. Jo.
které mi přijde krásné a které prostě hodlám stůj co stůj navštívit. Ne vždycky to jde, ale pokud to jde, tak takhle si najdu nějaké to ubytování. Samozřejmě někdy ta cena toho ubytování může být příliš vysoká, díky tomu, že u něčeho extra zajímavého turisticky obecně, ale často je to prostě fouk, jo. Prostě se to liší o stovku, není to pro mě nějak zvlášť jako důležité. Jo. Důležité je pro mě to, že jsem blízko toho místa a tam, respektive kde chci být skutečně. Jo. Takže v případě Raja Ampat, té Papuji, tady jsem si hledal tímhle způsobem to ubytování. Jo. A takhle jsem dělal hop z ostrovu na ostrov, tady máme ten Cape Cry, tady zase vidíme ty ubytování a nějakým způsobem jsem se je booknul. Jo. A v tomhle případě to je opět specifické všechno, protože přes Booking.com a další vyhledávače bych prakticky žádné ubytování tady nenašel. Jo. Jak vám teďka ukazuji, protože zde to funguje, že vlastně tahle oblast Raja Ampat má vlastní stránky, vlastní nějaký rezervační formulář a proces, jak si to ubytování zajistit, protože tohle nejsou žádné hotely, nic takového. Říká se tomu, tady vidíte třeba Turtle Homestay, Želví Homestay, kdy vlastně vy bydlíte buď přímo u té rodiny, co tam žije, u těch domorodců, anebo oni si tam prostě postaví nějaké chýše navíc, kde právě ubytovávají ty turisty a kterým vaří a vlastně se o ně starají. Jo. Takže je to trošku jiný způsob ubytování tohle, v tomhle případě, ale když tedy hledáte obecně nějaké to ubytování v těch oblastech, které vás zajímají, kam chcete cestovat, tak já používám jinak klasicky Booking.com, můžete zkusit i Airbnb a tyhle ty věci, ale já se přiznám, že používám hlavně Booking.com jinam, protože prostě mám rád tu aplikaci, je tam bohatá nabídka, jednoduše se mi tam vyhledává a není to asi nejlevnější varianta, ale prostě Booking.com jinak používám, když jedu do nějaké, řekněme, standardní lokality, civilizovanější, kde ty ubytování tady najdu. Jo. Ale v případě Raja Ampat v Indonésii u Papuji jsem musel použít ten jejich specifický formulář, kde jsem si rezervoval to ubytování na těch ostrovech. Jo. Takže všechno tohleto já doporučuji si naplánovat a zarezervovat dopředu, jo, protože tím ušetříte peníze, i to ubytování v drtivé většině případů můžete zrušit bezplatně včas. Takže je třeba prostě to zarezervovat co nejvíce, aby to bylo všechno dle plánu, aby nic nezhavarovalo, abyste prostě nebyli zbytečně ve stresu z něčeho, jo? Protože samozřejmě, když budete něco rezervovat na poslední chvíli, jasně kvůli tomu, že třeba najdete nějakou levnější letenku, tak prostě se to vymstí, jo? Z pravidla, že prostě nebude volné ubytování a nebude auto a tak dále, takže já doporučuji to všechno zarezervovat dopředu a naplánovat, aby to prostě odpovídalo tomu, co chcete, a aby to potenciální riziko v čemkoliv prostě bylo opravdu minimální. Takže abych byl upřímný, tak nejvíce času na tom plánování vlastně zabere to, abyste našli ty lokace v té dané zemi konkrétní, které vás prostě zajímají. Jo. Abyste našli všechno důležité, aby vám nic neuniklo, jo. Všechny krásy světa prostě v té dané zemi. A to si prostě nějakým způsobem sepište a od toho potom to ubytování odpíchnete. Jo. A ten pohyb celkově v té dané zemi, v té oblasti. A to prostě strýček Google zajistí. Jo. Můžete začít úplně jednoduše, jo. Já dám South Africa Best Places, jo. Takhle můžete Best Places to visit, takhle začnete klikat na ty odkazy a prostě začnete sbírat nějakou inspiraci a proklikejte toho několik, jo. Nebuďte líní a potom co ještě doporučuji dát images, čistě obrázky a South Africa landscape třeba, jo. A díky tomu zase, když tady budete takhle hledat, co vás zaujme, tak tím můžete nacházet další nová místa, jo, která jsou často opomenutá třeba v těch článcích, protože ty bají většinou obecné, jo, že tam prostě furt dokola ty samé lokace omílají, ale tímhle způsobem často najdete ty místa, které jsou opravdu fotogenické, které jsou méně známé a kde to může být naopak mnohem hezčí než jinde. Jo. Takže pomocí vlastně toho Google opravdu vždycky se dopátráte čehokoliv a
tohle zabere opravdu pár hodin. Jo? V mém případě aspoň, když já něco plánuju, tak prostě než si najdu všechno a jsem spokojený takhle, tak ty informace, ty lokace a zabere to dost času, ale vyplatí se to. Takže tohle je nějaký můj způsob, jak cestuju a plánuju dovolené. Pokud někdo z vás má nějaké další tipy a triky, tak mi je napište dolů do komentářů. Nebo pokud jsem řekl nějakou strašnou blbost, kravinu, doplňte mě, prostě opravte mě. Já teď budu doufat, že mě žádný kanibal nesežere v Papui a děkuju vám za pozornost a mějte se krásně.